Konečně poprvé v životě cestujeme s velkým kufrem. Hej, Jura, díky, že jsi nás přivez. Je 13. prosince a my letíme pryč. Na Vánoce budeme na Maledivách. Hele, nás přejeli ještě dřív, než jsme dojeli na místo. Ahoj lidi, tady Tary. A Janka. A Táňa. A letíme poprvé v životě s Ariankou na Maledivy. Je to tak? Do ráje na zemi. Na co se nejvíc těšíš, Arianko? Na muše. Pokud se vám video bude líbit, dávejte určitě lajčiky, odebírejte tenhle kanál a my máme před sebou 3 lety. Praha, Dubaj, Dubaj, Maledivy a na Maledivách ještě hydroplánem na hotel. Takže užívejte tohle video. A Ajko, běž si hrát na hřiště. Ještě hrát. Ježíšíku, cože? Sníh, kde? Tam je sníh? No jo, fakt je tam hodně sněhu. Aha, si mrzne venku, lidi. Ahoj, jsme v letadle. Letadlo. Letadlo. Ajka zapluje. Zase u okýnka? Já chci být u okýnka, Ajko. Ty jsi připoutala jméňu. Ty dáváš napít jednorožcovi. To pozor. Jednorožec je tady nelegálně, ona ho propašovala v baťohu bez mýho vědomí. Jsme v Dubaji a budeme přestupovat na další navazující let. Za asi půl hodinky nám to letí. Poletíme 4,5 hodiny do hlavního města Malediv, do Malé. A potom hydroplánem na náš resort. Letadlo do Malé z Dubaje je skoro prázdný. Je tady asi jen 20 lidí v celém letadle, kámo. Oh, co to je? Dneška. Ty krávo. Tak tohle se mu nepovedlo, tohle přistání, kámo. Tohle bylo nejhorší přistání, co jsme kdy měli. Venku je tak 32 stupňů Celsia, prosím vás, ale nad nulou, ne pod nulou, jako v Česku. Úspěšně jsme na Maledivách, lidičkové, a teď čekáme za prvý na velký kufr, ale za druhý. Ale tam nebyla. Cože? Tam nebyla tady. Nebyla tady. Ne, nebyla tady. Večer, ani ráno, ani včera, nikdy jsi tady nebyla. Máme kufr. O, tady je borcu, kámo. Hello. No, hele, tak jsme se dozvěděli jednu věc, a to, že dneska se na náš hotel nepodíváme. Protože naše letadlo mělo zpoždění a všechny hydroplány už jsou uzavřený, takže my teď pojedeme nějakou rychlolodí na nějaký jiný resort, kde jednu noc přenucujeme a pak zítra ráno nás vezmou hydroplánem na náš resort. Kámo, tohle je zvrat jak prase. Tak dávaj nám záchranné vesty. Dej mi ruku. Ruku, ruku. Pojď. Thank you. Hello. Thank you. Thank you. Oh, to je příjemný. Jo, to bych si hodila na nohy. Ale když jsem tam potom, tak si ti tady pochcípají. Ťuk na příjezd do jiného resortu. Všechno zatím klape podle plánu. Že jo? Je to tady hezký. Je to náhradní ubytko, tak doufám, že tohle bude horší než to naše. Wow. Tyjo, to je vysoko tady. Tak to je cool. Cože? Privátní bazének. Tady je kosa, no, klimatizace. Je to tady luxusní, kámo. Mnohem lepší, než v tom hotelu, kde máme bejt. Mnohem lepší. Cože? Tady, to si děláš prdel. Ona. Co? Okamžitě jsme museli zkusit výřivku. Ne. A tady máme normálně puštěnou televizi, kámo. Čum,
Tady je telka a tady je výřivka. Tohle jsou nejlepší Maledivy zatím. Aha, to není proč kutuž. To je míchátko, ne? Ty už jsi moc. Míňám, prej krysí stehínka si dáváme tady k večeři. Hon na krabi začal. Wow. Těch je, kámo, všude kraby. Všude kraby hochu. Prozkoumávačka maledivský pláže. Tady je volejbalový hřiště. Hustý. Ariánka houpe mámu. Maroko vyhraje! Musí! Je 6 hodin ráno a musím vám říct, že na Maledivách jsem nikdy v životě tak brzy nevstával. Vstali jsme tak brzy kvůli tomu, že nás v 6 hodin a 15 minut vyzvedne borec a bude nás stěhovat na jiný ostrov. Bye bye. Oh, luxusní autobus, kámo. Máme letenky na hydroplán a teď nás poslali do lounge. Takhle to tady vypadá. Na co máme chuť? Snídaně, ty krásu. Co je tohle? O, vajíčka. Dáváme snídaňku, protože jsme vstávali ve 6:45. Tady už se dojedlo a tady vločky. Kámo, tady jsou masážní sedačky, cože? To vyzkouším. Ohohohohoho. To si děláš se. Frčíme do snad správného hotelu. Tímhle s tím poletíme. Jsme v hydroplánu. Dostali jsme špunty do uší, protože tady bude strašně nahlas motor řvát. Patrně. Wow, jsme na pevnině a svítí sluníčko. Jakože se máme dívat. Wow. Tak to je styl, kámo. Držíš se, Ajko? Super. Juhu, konečně jsme v našem hotelu. Welcome home. Je to tady. Thank you. Takže tohle je náš hotýlek. A taky tu mají Bluetooth reprák. Super. Si hraje tady s průhlednou podlahou. Wow. Pěkně, pěkně. Tady máme schody rovnou do oceánu. Yes, přinesli mi rumíka. Parádička. První drink tady. Tak to je ončo, kámo. Méďa jde na jídlo s náma. Začneme desertama. Ty krása, ty barvy nejsou nijak upravený, lidi. Tak na zdraví. Tak je mega velký talíř a malá porcička tam prostě uprostřed. Dostal jsem polívku s mejdlem a fakt jako nekecám. Ochutnáme. Jak ti chutná polívka s mejdlem? Mňam rajská, úžasný. A teď to mejdlo, jo? A ty máš ráda rajskou? Já miluju rajskou. Okay. Od kdy? Stáňa si objednala hovězí steak medium. A já mám tady specialitu a je to prosím pěkně kachna a k tomu ještě kuřecí. Tohle jsou pánové, anebo tohle jsou pánové? Podle mě tohle. Kecal. To jsou dámy, už jste si mysleli, že jo? Hehe. Cože? Tady mají tak stylový záchody. To si děláš srandu. To jsem neviděl. Co? Tam mají led normálně v pišoárech. Ukaž, jak umíš plavat. To je mančo, Ajka plave v oceánu. Influencerka Stanislavka je tady. Voda! Co tady dělá voda? Neskutečná krása tady. Já prostě na Maledivách nebyl 3 roky
a musím říct, že mě nepřestanou udivovat. Houpačka je tady. Máma. Máma se toho nebojí. Já taky nebojím. Taky nebojíš? Ahoj! Na zdraví. Ty máš takový zvyk vždycky cuknout těma vlasama. Vždycky cukáš vlasama. Já ani nevím. No, reflex. Koukejte, Ariánka tady usla. A doprče. No fuj. Oh yeah, přišli jsme na večeři. Ty se mi směješ? Ty se směješ tomu, co jsem dostal tady k jídlu? To je to, co je tady všude na pláži. Že jo? Jsou mušle nějaký. Já ani nevím, co jsem si to objednal, ale snad to bude dobře chutnat. A zatancuj, ty parkouristko. Já chci ukázat, jak tančíš. To je Vončo, tancuj, tancuj. A Ajka tady čeká na tatínka. Jdeme do vodičky. Studí, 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 už to nestudí, vydrž. Sundáme brýle, házím, jo? Oh. Ty brýle spadly do vody. Jdeme šnorchlovat a najednou si týpek všiml tady delfínu, který plavou tady kousíček. Jdeme je nafilmovat. Je takový malý. Good. Tak to byl ohňostroj. Čusáček. Ajko, nesou nám sushi konečně. Objednali jsme si na pokoji sushi. Yes. What is this? Sushi. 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 Oh. Wow. Sushi, čumte, jak miluje sushi. Máme tu losos, sojová omáčka a dobrou chuť. Mm. Dobrou chuť. Oh. Yes. Opatrně. Ty jo, to je pěkný bazén. My letíme 1000 km moře a plaváme bazén. A tak co chceš? Se koukej na ten výhled. Tady máš moře, tak běž. Ukaž, jak skáčeš. Ty krásu, jsi šílená. Mňam, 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 věřím, že tato pizza bude chutnat mnohem líp jak v Itálii. A je to občerstvení u bazénu. Tak jedeme do restaurace, je tam prej nějaká show a máme zase zpoždění. To bychom nebyli my, abychom neměli zpoždění. Thank you, bye. Dobře, mám. Já se bojím, že nás trefí. A musíš pořádně... Oh, skoro! Taras is catching the egg. All yours. Wow! Oh! Nemůžeš šáhat do ohně a nic mu není. Ty krásu, prosím. Ty chceš krmit žraloka? Maso, žralok a hop. A tak. Ty krásu. To jsou predátoři. Vánoce na Maledivách. Wow. Ariánka tančí s paní Jákou. Jde se na snídaní. Na snídaní si můžete takhle vybrat, co budete chtít. Různý pitíčka, žusíky. Jsme v Kids Clubu, což je v podstatě takový velký
hřiště pro děti, může se tu fénovat, líčit a td. Mají tu takový pěkný maňásky. Jsi kulka. Tak. Ajko, plác. Číz. Na zdraví, ťuk. Ale to jsou mini mandarinky. Půjčujeme si tady od borců tuhle tu průhlednou kánoj. Ty krásou, uvidíme nějaký korály, nějaký rybky a tak dále. To nebylo dobrý nápad, ale uvidíme, jak to dopadne. Padlujem nebo veslujem? Škrtáme dnem. Jsme nad korálovým útesem, hoši. Ty krásu, to jsou hustý ryby. Lidi, čumte na to. Co to je za ryby? Ty jsi asi opálená, ale nechci tvrdit, jakože... Ne, já jsem spálená. Já nejsem opálená, já jsem spálená. Pečená stáně na Maldivech, kdo se dá? Tuna kisti. It's calling cold smoked tuna. Čumte, jak to vypadá na tom talíři. Kokosový chleba, krab a další krabí specialita. Tak co? Dobrý krab? Ty nožičky jsou skvělý. Speciální mangový sorbet na vyčištění nebo neutralizaci chutí. A jsi už neutrální? Jak švýcarsko. Jdeme na loďku a doufáme, že uvidíme delfíny. Jdeme na večeru. Jdeme na večeru. Tady je vystavený to, co nám připravujou. To je krásný, jak na těch olejích a octech jsou tyhle ty ozdoby vánoční. Máme tu hladový... Ty jsi nabrala takový dobroty. Mňám. Mňám. Dezertíky vypadají luxusně, hoši. Všichni koukají na fotbal. Asi jeden z nejlepších zápasů historie, co se týče finále. Ty kráso, to jsou gumy, kámo. To jsou asi letňáky. Pěkný, pěkný, Arianko. Tohle bude moje nové kolo, dámy a pánové. Máma Spínka a my se jdem projet na kole. Já. Jo, jdem na to. Já jsem na bosu, Ajko. Já taky. Ty taky? Já. A kdo bude rychlejší? Já budu rychlejší. Já mám kolo, já budu rychlejší. Koukej. Tada. Hledáme teď konc dětský hřiště? No. Tak jo, přeřadíš mi na trojku, prosím? Děkuju. Uhu. To jsou Vánoce, Arianko, že jo? Vedro jak prase. Tak skočíš parkour? Skočíš parkour? Oh, dobře ty. Arianko, koukej. Wow. A dneska v noci to budeme rozsvícet. Je. Koukejte, tohle si můžete objednat takhle přímo pro sebe a koukat na co vy chcete. Kámo, za 20 000 korun, proč ne? Co jsme to s Ariankou našli? Tady máme sobíky a Santa Claus kočáris. Uhu.
jdeme se Stáňou na masáž. Přinesli nám takovýhle drinčík na 60 minutek. Arianku jsme šoupli do Kids Clubu na babysitting, takže na ní budou sedět. Dorazili jsme do masážního salonu. Výhoda je, že budeme se Stáňou takhle společně v jedné místnosti. A takhle to tady vypadá. Měli jsme si tady nožky před chvilkou. Za chvilku přijdou masérky, dali nám 2 minutky času, abychom se převlíkli. Nechali jsme si udělat takovýhle pěkný hrníček dřevěnej, který zvládne kafe i čaj. A z každé země, kde jsem byl, si vozím takhle otvíráky na ledničku. Hele, za chvilku by měl dorazit Santa. Uvidíme, jak na něj bude Arianka reagovat. Kde je Santa? Co říkáš? Mikuláš. Mikuláš, prej Mikuláš. Běž za Santou, běž za Santou, běž. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas. Oh, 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 oh. Máš toho dárek. Arianko, pojď, máš dáreček. Řekni thank you. Thank you, thank you. No, dobře. Co to bude? Plyšák? Ukáž, ukáž na kameru. Oh. Jak umí hezky rozbalovat dárečky už. To už má naučený. Jak zavírá očka. Ah! Mňam. Vajíčka. Yes, vajíčko. Jak je šťastná. My moc doufáme, že se vám tohle video líbilo, věříme, že ano, lajkujte, napište do komentáře, jaká je vaše vysněná dovolená, jak byste si to představovali, na jak dlouho, v jaký destinaci. Jo. Dávajte odběr Stání a uvidíme se na Kary Kempu se Stáňou a Ariánkou a Tárem a Ňufíkem. Ajko, řekni bye bye. Enjoy the moment. Česká česká. Jo. Všechny odkazy máte dole v popisku, my se s vámi loučíme, ahoj. A nestrácejte ponožky. A my máme na Enjoy the Moment ponožky, takže je ztraťte a kupte si naše. A napište dole do komentáře, kdo dostal pod stromeček ponožky od Enjoy the Moment. Jo. A ty jsi byl na prostou máváčku. A napište komentář, kdo máte rádi proskoumávačky. Ahoj z Malediv, čus. Ahoj. Ahoj.